Ahoj, já vás vítám u dalšího vlogu 40. Každopádně momentálně jsem před magistrátem města Ostravy. Tamhle to vidět, ale to bude zrcadlový. A jdu Lexikovi vyzvednout tu občanku, kterou jsme mu minule nechávali dělat. A zrovna zavčasu, protože potřebujeme jít zase nakupovat do Polska. Občanský průkaz, to je... Ano. Zase do dvůrky a na druhou stranu do večka. Ano. My máme dneska s Lexou další kurz plavání. Jsme tady sami, to čumím. Tak se jen převlíknu. Kostky tam jsou, viď? Jsem Lexovi koupila plavecký brýle, protože jak je ta voda chlorovaná, tak ho to hodně pálí do očí a vždycky se nechce jako jít pod vodu. Tak jsem zhrává, jak mu to půjde s brýličkama. Takhle budeš plavat s nima? Jo. A máme poplavču. Jsi v sauně? Jo, sauníš se? Už jdeme dolů, tak jo. A líbilo se ti plavání? Líbilo? Tak jo. A saunu máš rád, vy? Jak? Rád? Máš saunu rád? A bolí. Co bolí? Kaj. Korále máš, no. Tak a zase razíme domů a pojeme ještě s pejskama. Pojedeš doma na kole? Jo. A my jedem. Lexa má sváču, že jo? Fičíme. Tady rovnou zamknu. Pak tě vyndám druhou stranou, jo? Brýličky byly super, protože mu neteče ten chlor do očí, tak neříká furt pálí, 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 pálí. Takže to je super, ale když se to nandavá, protože mu to nandavám jenom když vím, že budem skákat do vody, tak ho to tahá. Mě to taky vždycky tahá, když se nasazuju plavecký brýle. Tak nevím, jak to vyřešit. Jsem tam viděla, zrovna dneska tam byl chlapeček a měl koupací čepici a přesto měl ty brýle. Ale zase koupací čepici, že bych ještě kupovala. Ještě jsem si koupila to, tuhle tu bundu v Lidlu za 350. Je to jakože softshellka, ale taková. Není to takový kvalitní, třeba jako má Lexa ty kaťata, nebo jako má tu kombinézu, ale takhle se psema, super. Tak pojď! A tady to musíme zaparkovat a musíme si vzít ty věci z toho. Tam zastrč, pořádně to tam zastrč. Super, koupili jsme mandarinky, to nemusí. My jsme právě byli nakoupit v Polsku a ještě jsme se stavovali v Lidlu. A nakoupili jsme mouky. To nevadí, mouky, koupíme jindy. Protože v Lidlu mají teďko v akci mandarinky a jsou moc dobré. Takže jsem si byla koupit mandarinky, protože s Lexou to vždycky odpoledne zbaščíme. Všechny. Všechny. Tady máme nákup. Tudy, dudy, dudy, dudy. Tady si vybral Lexa hasiče do pěnu do koupele a jogurty a Nutrilon a džusiky a papíry na malování a jablíčka a mlíka a na štrůdl a spoustu hermelínu a máslo a těstoviny a dobrůdky a kapse do myčky, borůvek, rybu, no, tak. Martin tady dělá guláš. A nám rozsvítím. A Lexík dělá... Co děláš, Lexíku? Bude to štrůdl? Tak a můžeš to potřít tak. Pořádně to namaž vajíčkem, jo? Ty čekáš na co, zmíči? Paráda. A ještě si naber. A ještě to potři.
tak sedněte si všichni tři. Sednout. Šup, šup, šup. A jede Lexiku ten vlak, jak si chtěl. Tak se tady má pauzu. Podívej, jede vlak. Sednout. Pojďte sem. Stůjte. Hezky čekejte, až to přejede. Jsem viděla na TikToku takovou věc jakože pro děti, že vezmete takhle papírový kapesníček, namalujete na něj čárky, ideálně teda barevný fixama, ale já jsem nenašla žádnou barevnou fixku. Vemete nějakou vařečku nebo nějakou tyčku a takhle to na to namotáte. Jo. A potom se to takhle jakoby smrskne z jedné a druhé strany. Takhle. Co to jde? A pak to sundáte dolů z toho. A vznikne vám z toho takhle tohlensto. A má se na to vzít stříkačka s vodou a děti to má jako polít a ty červíci, v uvozovkách červíci, by jako se měli tak jako hýbat, jo. Tak to jdu vyzkoušet. Hýbe se! No, tam na tom TikToku to teda vypadalo líp. Tam úplně na tom videu, nevím, jestli ho najdu ještě, tak úplně tak jako plazily ty červíci. Kuko. Ale mě už to víc nešlo, jakoby víc zmuchlat do sebe. Já vím, že se to jmenuje TikTok, jo, abyste se neříkali, že jsem úplně blbá, ale já jsem tomu prostě jednou začala říkat prostě tikťak, jo? A takže už mi to prostě jako zůstalo, takže říkám prostě tikťok. Ačkoliv vím, že je to TikTok. Tak jenom, abyste si nemysleli, že jsem úplně blbá. Ještě si pamatuju, když to bylo musicly a dělali se takový ty... No, víte co? Já vím, že někdo teď na mě čumí, co to je TikTok, že jo? Jo? Mám ale na tož musicly, že? Koukáte se na Lighthouse? Přiznám, že jsme koukali na ten první díl, no. A člověče, ty lidi znám to TikToku. Já nejsem žádná star. Na, vem si a ještě uděláme. Ty už nechceš? Do toho se můžeš napít, to je vodička. Tak jsme se dneska jdou lidi, musím chytit Eloj. Domluvili jsme se na výletu, že se půjdeme podívat na haldu Emu a bude nás vícero. A jelikož nepůjdeme sami, tak nechcem brát všechny tři psy, protože bychom se tam s nima motali, to pak takový naprčo, jak se ani nemůže povídat, furt musí řešit ty psy. Tak jsem si říkala, že vezmu jenom Envičku, protože ona má ráda takhle prochajdy. A tak jsem šla s těma dvouma na procházku s Aaronem a s Eloy, aby se vyčurali a vykadili. A Envičku potom vezmeme na výlet a tyhle ty dva vezmeme potom o víkendu každýho na koloběžku, protože to Enva ráda nemá, tak Aaronem bude mít výlet a oni budou mít Aarone. Oni budou mít koloběžku. Oni jdou po dlouhý době s košíkama, protože já si s Aaronem úplně neléznu bez toho košíku. A jeden, co jsem tu... Jo, taky tak se chová jako úplnej idiot. Tak už jdeme. Máme tady Holaňovi. A vepředu. Ne, Martin. A jeho taťka. A máme sebou Envičku a Jacka. Jacku nechý tu vagínu. Ta Envička je přidávána No,
No, protože vidí, že nám utíkají, víš? Tudy, hele, podívej, hele, za holaněm. Horem. Tady, Chyťo. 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 Jo? Myslíš, že to zvládneš? Zvládneš to? Pojď jen. Běž. Tak. Parádní. Že jsi to vystoupal nahoru. Jsme tu. Lexičku. Řekneš nám, Marku, své dojmy, jak se ti šlo nahoru a tak. Dobrý. Lucko, řekneš nám své dojmy s nosítkem. Jo. Jo. Já jsem šla bez nosítka, stála to za hovno. No a tady z toho se pořád koudy. Ono tady víc vidět v zimě. Ale občas jde vidět, jak z toho zakouří. On ti říká, kdo tam bydlí. Drak tam bydlí? Jo, bydlí tam drak? Au, au. Chce, aby to lidi nerozebírali, víš? Chcete pomoct? Tak jsme to ušli a jedeme domů. Jedem domů. Domů. Nazdar. Envička odpočívá po náročném výšlapu. A Martin tady hlídá. Čuňťa Eloj. Uděláš se mnou závěr videa? Nech toho. Ne, hezky. Řekni ahoj. Ahoj. Hezky se mějte. Hezky se mějte. A užijte si víkend. A užijte si víkend. Já Ridley. Krásného, distingovaného blato. Já Ridley. Píseň, kterou všichni znáte. Řekni. Už se těšíš do práce. My way. Už se netěším do práce. Potom krásnou píseň pa, pa, pa. Z pohádky o Čau. Princezně o šípkových růžích a slavnostní skladbě.